30. dubna 2015 se na 7. základní škole v Mostě uskutečnil den první pomoci z projektu Sedmi kráska. Cílem projektu je motivace žáků základních a středních škol k přijmutí zdravého životního stylu, naučit je rozpoznávat skutečné hodnoty života, připravit je co nejlépe do života. Mohla byste nám říct něco o projektu Sedmi kráska? Ano, jedná se o projektové vyučování první pomoci pro žáky základních škol. To znamená, že v jednotlivých skupinách se poskytuje první pomoc v rámci krvácení, pak je to rezuscitace, obvazová technika a potom otravy. Cílem je realizace aktivit zážitkovou formou v 7 oblastech, ve kterých si žáci vyzkouší například vaření s odborníkem na zdravou výživu, zásady správné dentální hygieny či sexuální odpovědné chování. Mohla jsi tady něco vyzkoušet? Jo, zkoušel tady na mě i jako by to zranění a ještě ostatním obvázat ruce a nohy.